Čau lidi. Asi slyšíte můj hlas, jo? Že nemůžu pomalu ani mluvit a je takový problém. Byl jsem včera, jelikož mě bylo nějak divně, jo? Takže jsem, no 2 dny, no 2 dny jsem měl teploty. Jo, a předevčírem se mě začaly dít ještě takový k tomu, že mě začalo bolet v krku, jo? Že se nemohl ani políkat. Tak jsem včera šel k lékaři, jo? A bohužel mě dělali testy na COVID, takže mě zjistili, že jsem pozitivní, jo? Takže to mě úplně, jsem byl úplně v šoku, jo? Tady z toho. S tím, že ještě mě našli v krvi, já jsem tam měl v tom krvním obraze ještě víc bakterií, nebo co to tam bylo, takže jsem dostal ještě dokonce antibiotika, který musím dát po 8 hodinách. Jo. Takže ještě tady beru nějaký Benbene, nebo co to je. Jo. Benbene. Takže to musím brát po 8 hodinách, mám karanténu lidí týden, jo. S tím, že v úterý musím na PCR test, na nějaký odběrový místo, který si já se zvolím, a pak musím zase valit dom. A je to jako hrozný, no. A jako vůbec nevím, kde jsem to chytl. A to jsem očkovaný lidi, jo. Podvodávka. Jinak jako jak to probíhá. Jak říkám, je to podobný jak chřipka, nebo jak angína, jo? Prostě nepoznáte rozdíl, pokud máte lehký průběh. To znamená, ty jo, já říkám, já jsem měl bolení v krku, že jsem fakt nemohl políkat, úplně pálení, přirovnával bych to k angíně. A teploty se mě hromáždily, řekněme, 37 až 38, řekněme 4, jo? Se mi hromáždili. Dneska naštěstí musím říct, že už teplotu nemám. Jo, k tomu mi ještě trošku chytali zuby. Takže tak. Jo, takže nikdy by mě to nenapadlo. Jo, jinak takový ten průběh lehčí je prostě, dá se to vydržet. Hlava mě nějak ani nebolela, to je jediný, co teda musím říct, kosti, klouby, prostě to nic. Čich mám, chuť mám taky. Je možné, že se tam, protože mi dělali antigen, jo, mi dělali. Takže je možné, že to ukazovalo blbosti, jo, ten antigen, není to stoprocentní. Jo, tak proto mě posílají v úterý na ten PCR, na ten se teda netěším, protože to bylo strkáš do kam až do aleluja. Jo, takže, tak. A doufám, že to dopadne dobře. A mě konečně zrušil karanténu. Každopádně na třetí dávku půjdu radši, protože já když jsem teďka viděl, že jsem se fakt nakazil tím covidem, tak jelikož mě nešly ani srazy teploty, jo, já jsem si bral prášky na srazení teplot, jo, nešly dolů prostě, jo, fus se drželi. A ještě když slyšíte, že ještě teďka mluvím, ale konečně aspoň můžu trošku políkat normálně. A jinak se doberou normálně k tomu kapky do nosa, jo, cmavý bombony na bolení v krku, jo, kapky a takový prostě věci. Jo, takže já si za chvilku zase budu antibiotika a tak, no. Tak jo, ahoj.